Ahoj Jiří. Ahoj Moniko, rád tě vidím. Já tebe taky. Já ani nevíš, jako mám obrovskou radost z informace, kterou jsme se dozvěděli, že jsi získal prestižní rakouské ocenění Wittgensteinovu cenu. Prosím tě, co to ocenění pro tebe znamená? Je to čest, že je to vlastně potvrzení toho, že to, co děláme, je dobře, že jsme na správné cestě. No a pak je to 1,7 milionu euro letos, takže budeme moct dělat zase víc vědy. A... Já se musím přiznat, já si totiž vzpomínám, když jsme ti dávali v roce 2019 cenu Neuron, tak tehdy ty jsi získal tu nejvyšší cenu, to nejvyšší ocenění. A ta cena vlastně byla za celoživotní přínos světové vědě. A všichni tehdy jako říkali, ale teď Jiří je takový mladý, teď vlastně jako celoživotní, ale my už jsme vlastně tehdy věděli, že jsi prostě taková vědecká celebrita, opravdu světová, a o to větší radost opravdu teďka mám z toho, že si toho začíná všímat i ten svět. Taky i vím, že když jsme natáčeli tehdy i ten medailonek, tak ty si sám říkal, že i to ocenění, to české ocenění, že pro tebe hodně znamená, protože je to vlastně z tvé rodné země. To pořád platí, jako samozřejmě emočně je pro mě ten Neuron znamená víc než rakouská cena, že to musím říct, aniž bych jako vám chtěl tě teď nějak podkuřovat, ale prostě že si na mě vzpomněli a všimnuli si mě doma, vy všichni, tak pro mě znamená ho pořád hodně. A já jsem se tě jen chtěla zeptat, protože tehdy si vlastně to ocenění dostal vlastně za to, že jste objevili rostlinný hormon auxin. A vy teďka, když jste dostali to prestižní ocenění a tu částku 1,7 milionu eur, půjdete v této oblasti do té větší hloubky, nebo to se budete zabývat ještě trošku něčím jiným? Jednak to musím trochu uvést na pravou míru, protože auxin jsme neobjevili. Auxin objevil už Charles Darwin, nebo předpověděl jeho existenci, takže to bychom se chlubili moc, ale my jsme vlastně zjistili, jak ten auxin funguje a jakým je univerzálním signálem ve vývoji rostlin. Teď já ještě úplně jsem si nerozmyslel, na co ty peníze použijeme, ale z největší pravděpodobností to nebude už jenom auxin, ale podíváme se i na jiné rostlinné hormony a na mechanismus toho, jak fungují v rostlinách, takže asi se odkloním trochu od auxinu a bude to taková širší práce. Když jsme ti předávali tu naši cenu v roce 2019, tak takový jeden z nejsilnějších okamžiků pro mě bylo, že jsem seděla v řadě a takhle jsem periferně viděla na tvoji manželku a na tvoje děti. A vím, že když jsi si šel přebírat tu cenu, tak dokonce i tvoje manželka plakala a hlavně tvoje děti, ty byly prostě, bylo z nich opravdu vidět ta hrdost a nadšení. Tak se jen chci zeptat, co ti říkali, když jsi přišel domů a mohl jsi se pochlubit, že jsi tohleto teďka ocenění získal? Jednak jsme se to dozvěděli všichni zároveň, protože jsme zrovna, to bylo vlastně minulý víkend v sobotu, jeli jsme autem navštívit rodiče na Moravě, takže jsme všichni, celá rodina, seděli v autě a teď zazvonil telefon a já vidím rakouské neznámé číslo, tak si říkám, a něco se stalo v laboratoři, něco se nám tam rozbilo, je tam nějaká katastrofa, takže jsem to rychle vzal a byl to teda vlastně šéf FVF, což je grantová organizace v Rakousku, vlastně obdoba českého GACHRu, a ten mě teda říká, že právě skončilo zasedání té nějaké jejich rady nebo té jejich prostě jury, a že teda mě vybrali za Wittgensteinovu cenu, tak jsem si odechl, že se nám teda nesesypal skleník a dostal jsem cenu. A takže má rodina to slyšela jako zároveň se mnou, takže to auto se trochu rozhoupalo, když jsme se to dozvěděli. A řekni mi, prosím tě, někdo z tvých dcer jako jde v tvých šlépějí? Má starší dcera, studuje fyziku ve Švýcarsku na ETH univerzitě, a mladší dělá chemii, bude příští rok maturovat, takže jestli půjdou v mých šlépějích, jestli jsem je pozitivně motivoval nebo odstrašil, to zatím nevím, ale jako zvídavé jsou, což je hlavní. Tak ještě jednou velká gratulace za celý tým Neuronu. Měj se krásně.
odpočiň si a užívejte ještě vlastně ty dozvuky, ty slávy. Tak jo, mějte se moc hezky. Krásné léto všem do Česka, mějte se hezky. Děkuji moc a zdravíme celou rodinku. Ahoj, ahoj.